všichni vítejte u nového videa a dneska je to další video s posomy a tentokrát Přesta versus Rareta, což je moje oblíbené zpracování videa, takže doufám, že se ho užijete stejně jako já natáčení a bez keců jdeme na to. Tyhle, včera jsem byla na té party, no a my zmilili jsme se tam jak prasata, no tak já jsem v posilovně a snažím se to za sebe nějak vypotit prostě. No nicméně, byla jsem tam a byl tam takový jeden fakt hezký kluk, no ale nicméně. Keep us strong, oh my fire, it's fading but I'm holding on, I'm holding on. Dělej jakože nic, večo. Ne, to nepůjde. Pomoc. No, tohle je lepší. Jo, a můžu vás tam poprosit ještě nějakou tu proteinovou sušenku? No a jako večeře stačí. Tak jako, když jsem teďka 2 hodiny cvičila, tak si to můžu dovolit. Jo. Ale zase, když už jsem ty 2 hodiny cvičila, tak zase to přijde na zmar. A ten hampač se na mě tak usmívá. Jdu se po tebe. Tohle je vše pro dnešní video, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, tak můžete dát like. A příští měsíc už čekejte video s osobně, ale tentokrát trošku vážnější, bez randy, o tom vlastně celém progresu, protože už cvičím přes 1/4 roku a celkově nějaké informace o tom, kam chodím a tak dále, to uvidíte sami. Nicméně děkuji Posilovně Faktory Pro za to, že mi umožnila tady natáčet a celkově sem chodit a zlepšovat se. Posilování mě hrozně chytlo, takže Posilovnu Faktory Pro máte v popisu videa, určitě se můžete mrknout a třeba se koupit členství, protože já jsem tady neskutečně spokojená a nemůžu si na nic stěžovat. Uvidíte v příštím videu a teď už nezapomeňte dát odběr a mějte se krásně, pa pa!